Čus lidi, dneska vás vítám u mýho prvního videa, jmenuji se Baby Pata, natáčet stylko. První video je, dneska budeme v Trade Plaza, tady mám špagety, tohle ty 6 a one ear nabídný pizzanini. Tak. Tak jo, myslíte, že můžeme dát něco z tady toho? Když tak já bych chtěl strašně los migatitos. A kdyby mi chtěl někdo dávat trade, když budu slavný, to může. Prohraju každý den, skoro. No 6, 7, 8 more. 8 more. Tak, potřebujeme nalíbit talalelo talala. Tak třeba tenhle nám může dát talalelo talala za gorilovat origo. A já jsem sandu, dáme mu 6, 7. Co to fanto, co je fanto? Ne, to nepotřebuju. Tak. To tu máme. No, tam mám období. Sice von. Zeby a policáně vydelava. My jsme se koukali lidi. A jsem takový, že jsme musím sousnout. A dobu vybává ho. To co mi nedá. Asi. Tak, to mi nedá. Hraju taky pet simulátor, protože mám pet simulátor, ale styl dobrý na tričko. Mám. To se mi nedá. Ale co by jsem? Od Megatito. Mat. Co je? Jo. Credit card a bank. Co? Co? Megatito? Megatito. To potřebujeme lidi. Čau, nedám mi Megatito. Jo. To tohle. Potřeba mě dává pizzu, ale nechci. Odmoc, to je málo. Prosím, Megatito. Prosím, a co je vydávat Megatito? Tak. Seznam milion. A ty můžu se kočit, prosím, No. Proč ne? Protože. Věk. Mami Magito, mami gatito, mao, mami gatito, mao, mami gatito, mami gatito, mao, mami gatito, mami gatito, lidi, můj cíl splněn, mami gatito. Jak se nám usmívá, mami gatito. Ty bys si měl usmívat petos? A teď to ukážu kamarádovi. Tu se tady furt.
Máme dát to, no, no, máme dát to, mau, mau, máme dát to, mau. Máme dát to, máme dát to, máme dát to, mau, mau. Máme dát to, máme dát to, máme dát to, mau. Máme dát to, máme dát to, máme dát to, mau, mau. Máme dát to, máme dát to, máme dát to, mau, mau. Simona, mami. Mi gatito. Mi datito, mau, mau, mami datito, mami datito, mami datito, mau, mau, mami datito, mami na. Mami datito, mami datito, mami datito, mau, mau, mami datito, mami datito, mami datito, mau, mau, mami datito, mami datito, mami datito, mau, mau, mau. Mami datito, mami datito. Ciao. Megate to. Metto. No what on the middle. Spaghetti to what day. And 7. Hello girl, my matute. Anetti tote tu tate. Matuta tu matuta lite dunto lite dun te tittavan tady to by bylo všechno pro tohle video a cus bus autobus.